Jestli nejste na sladké. Akorát chlapi nejsou na sladké. Kurvy, chlást a chlebičky, to jsou naše koníčky. Chodíte často za kurvama? Ale to ne. Laďa je hodný. On má jenom takové blbé vtipy. Protože vaše žena teď potřebuje místo chlastu a chlebíčku, lásku a péči. Kdy jste ji třeba naposledy políbil? Ale Laďa na líbání není. Teď, kdo mě dal naposledy pusu? Snad akorát na té svatbě. Co? Nějaké oblizování. No, tak teď byste si to třeba mohli zopakovat, když jsou ty narozeniny. Mm-hmm.